Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem z Ery Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Postavíme nějaký domeček, něco tady postavíme, můžeme tady stavět, prej. Můžeme, hele, můžeme, laborku, no nekecej. Kde máme další populaci? Ten slepej. Tady není populace. Nová. Tady ne? Tady? Tady si ještě něco. Zrada. Oni byli mezi. Však víte co. To je ono. To je to, co jsem, o čem jsem, jak jsem, víte co jsem. Co jsem říkal minule, že nám to navýší leader capacity o 1 a ještě výběr, když si budeme pak vybírat z admirálu, generálu, věců a tak dále, tak se nám rozšíří o 1. Jaký dobrý. Tohle je edikt, který nám zvedne. Takhle, pokud ještě jedna věc, tohle to stojí, to je edikt, který stojí influence. Tady ještě jsem si říkal, jak zvýšit influence, že jo. Pokud bude nějak zvýšit influence, tak to bude v tomhle, anebo pomocí diplomacie si říkám, asi to bude pomocí diplomacie. Každopádně, já jsem si myslel, že tady bude nějaká budova, která jakoby zvedne produkci, zvedne tu kapacitu toho jídla. My máme 200, to přijde málo, já chci víc. Chci mít nějakou rezervu větší. Trading hubs ještě přidávají 2 energy, jo, to není špatný, ale... Tohle jako úplně zase tak asi jako nepotřebujeme teďka. Tohle jak celkem pozadu, tak to doděláme. OK. Tady se tak nějak všechno dělá, tady můžeme začít odblokovávat nějaký asi věci. Ale nemusíme úplně, nespěchá to nějak extrémně, physics bude příště, engineery, pak physics, pak energy třeba. Tady je spousta políček takových neobsazených, to jsou právě ty políčka. To jsou ta políčka, na kterých chcete stavět budovy, které vám nenesou žádný tyhle suroviny, ale třeba například Unity. Mám taky pocit, že ono, když bych to postavil tady, tak to jídlo půjde do háje a bude tam místo toho Unity, že jo? Myslím, že to tak funguje, když to nezměnili teda. Stronghold, co dělá Stronghold, kromě toho, že přidává jedna Unity? 3 Defense Armies, Unrest minus 30. Protex ochraňuje armády proti orbitálnímu bombardování. Tohle bude docela zajímavá budova. Na těch sektorech, jak jsme se bavili, nebo v těch soustavách, jak jsme se bavili, těch okrajových, jakoby, třeba tady. Tam budou muset být planety hodně obrněny, hodně opevněny. A hodně posíleny, aby odolali útokům. Jo, tady je červí díra, Dobře. A ty už nic neděláš, jo? To už ještě energy kredity, kamaráde, mi postav. Tady. Tak, já vím, že jsem to mohl udělat tady odsaď, že jo? Boom, plen. Hold, zvyk je železná košile. Některých návyků se člověk těžko zbavuje. Ale hudba je stále epická. Jo, tak tahle značka, já jsem si myslel prvě, že to je jakoby nějaký symbol té stanice, jakože nějaký emblém, jo, jak my máme jako impéria, tak stanice bude mít taky svůj. Ale ono to znázorňuje, na jaký úrovni ta stanice je. Že vlastně tohle je Starport. A tohle je Starport. Tak. Co teďka bychom měli dělat? Kromě toho, že si zvolíme nový výzkum. To je další edikt.
To úplně nepotřebujeme. Jo, to je energy storage, to je přesně ono. Budeme to zvedne kapacity o 5000, ale Survey speed, unlocks feature, order the science ship to automatically explore the galaxy. Wow. Můžu nechat tu loď automaticky objevovat celou galaxii. Hele, my postavíme tohle, teď se zaměříme trošku na ekonomiku naší. On se taky sice fajn, ale to ještě teďka nepotřebujeme, potřebujeme tohle. Nech to bejt, zatím 20% nechci úplně riskovat. Tak. Ha, zajímavý je, tohle je shipyard. Jo, Sun Station Shipyard. Jo, ono to možná ukazuje. Podle toho modulu, který tam byl asi jako první, ne? Nebo... Je nejzajímavý, že tohle má... 405 a tohle 426. My můžeme ještě stavit nějaký defense platform, hull points, upkeep 1, power 63, FTL ne. Má to co dělat s tím, že vlastně my máme teďka vynalezený lepší zbraňový systémy, to znamená, ty jsou jakože umístěný na té stanici a proto to má o 21 víc military power. Je to tím? Je to možný. Construction project concluded. Jseš? Jseš to ty? No tak proto. Pojď sem. No počkej, tady je ten landstand, tak to nechoď sem. Pojď sem. Kam půjdem, hele? Ty bys mohl jít takhle, to znamená, ty pak pojedeš sem a sem. Tak. Dobře, na planetách můžeme něco, nemůžeme nic, populace se nám tvoří, množí, že zatím už navíc hlavně ani nemáme žádnou planetu, kterou bychom mohli kolonizovat, což je taky na prd. Jo, takže všechny stanice jsme dostavili, které můžeme dostavit. Znamená, teďka nám zbývá leda si vyhlídnout nějaký nový systém, kde bychom postavili nějaký ten outpost. A nebo čekat, až nalezneme nějakou planetu, kde budeme muset zase postavit nějaký outpost. Jo, tady je vlastně jenom ta, tady je jenom kolečko, tady jsou kolečko, až dvě malý kolečka kolem toho. Až toho postavíme ten Starhold, tak se to zase změní. No a co s tebou, čeče, co s tebou? Jako jestli tady nebude planeta, to, no ono to záleží hlavně na tom, jestli tady bude planeta nebo nebude, no planeta, ono tady můžeme postavit, že jo, shipyard, nebo starbase, proč je to jako starbase a tohle jako shipyard? Tak jako nemůžeme stavit lodě? Nemůžeme, protože my nemáme ten modul, aha, ok, jasně, no tak ho tam postavíme, protože já ho tam chci, že jo, abychom měli aspoň dvě místa, kde můžeme stavět lodě zároveň. A ještě budovy nějaký. Tak, co potřebujeme? Jídlo, to teďka nám doplní země, tam je ještě dost těch políček na jídlo. Mineral energy storage asi úplně jako ne. To taky asi úplně ne. Tady fakt nevím, jako co bych si měl dát. Weapons range, možná silo, možná, zatím úplně nevím. A nějak se mi to nechce zaplácat a zbytečně utratit polovinu našeho množství minerálu, tak to zatím asi jako necháme bejt. A tady je vlastně outpost a my můžeme upgradeovat pak na Starport.
čímž upgrade na Starport už ho zařadí sem, ne? To je matoucí, to se jmenuje Starport, tohle se jmenuje Starbase. Tohle se jmenuje Shipyard, tohle Starbase. Ale všechno je to to samý. Ty s nám... Jo, to je hezký systém, no. Asi tak. Na prd bude, když bude planeta tady, jako. To je úplně k ničemu. Ale urychlíme to asi ještě více. Výborně. Tak. Jo, to je minule, jak jsme se bavili, ten G-slot, jak si můžeme tu korvetu tam vybrat ty dva jakoby návrhy na tu korvetu. Jedna se třema small slotama a jedna s jedním small a jedním G-slotem. A G-bodem. A do toho právě můžeme dávat rakety. Build speed asi jako úplně potřebuju. Hele, tohle je fajn, 5 minerálů, army damage, jako... Mně se líbí těch 5% minerálů. A už je to pod shipyardem, jasně. To je, já nevím, mně to přijde jako úplně stupidní a blbý dělení takhle. Tohle je braný jako Starbase, protože mám 2 ze 3. Tak proč tady není napsáno Starbase a jenom tímhle pod tím označeno jako, že to je shipyard, anebo trading hub, anebo blabla, cokoliv, ok? Ale prostě to rozdělovat na ještě víc těch z těch sekcí, to je zbytečný, to je bordel v tom dělej. To je zvláštní. Hele, první flotila může být upgradeována, tak ji upgradeujeme. Co jsme upgradeovali? Jo, ty coil guny. Ale ono je to upgradeovalo automaticky. Kde to je? Ship designer, tady. Tak, auto best. To je naše auto best. Small coil gun, small blue laser. Když dáme dva coil guny, tady jinak vidíme, to je takový asi, nebo já jsem se vždycky na to díval, tohle údaj damage za nějaký čas, asi za vteřinu možná, nevím, těžko říct, asi jo. To tam možná v tom popisku píšou, ale mě se to teďka nechce číst. Takže tohle je dobrý údaj, ale strašně a vždycky mi tady chyběla jedna věc a oni to stále to neopravili, nebo spíš nepřidali. Možná, nevím, jestli jsem jenom já tak blbej, že to potřebuju, ale nevím. Tady, když máte lodě, tak se vám označuje, nebo ukazuje údaj, který se jmenuje Military Power. A podle toho určujete, že jo, jestli ta flotila je silná, nebo ne. Jo, my tady máme, proti nám stojí flotila, která má 5000, 9000 a 862 Military Power. My tak víme, že s 329 Military Power nemáme sebe menší šanci. V tomhle návrhu, kde designujeme z tvý lodě, Military Power nikde nevidím. Jo, jak když vyrobím jednu loď, tak ona bude mít, já nevím, plácnu, teď budu plácat nějakých třeba, kolik? 780 třeba Military Power, jo? A to nikde není. Já bych to tady chtěl vidět. Kolik vlastně jakoby rozdíl udělá změna zbraní těch Military Power. Protože třeba teďka změním, když se budeme koukat na damage tady. 9,22, jak je to lepší? 9,43, jak je to lepší? Otázka je, je to lepší, nebo je to relativní? Protože tahle zbraň má 50% plus k damage proti štítům a minus 50% damage proti armoru. Co to znamená? Že štítama se prokouše strašně rychle, ale proti armorům je docela špatná tahle zbraň. Laser, naopak, když se ho tam dáme, jak to bylo, má minus 50% proti štítům
ale plus 50% proti armoru. Že on to v podstatě jakoby vyvažuje. Necháme to takhle, jak to je. Mám tady vlastně auto best, takže tam není potřeba nic... upravovat nebo měnit. Zatím bez planet. Omikron Persei s futurami, si někdo zná? To září. Záříve. Omikron Persei 8. Akorát v téhle soustavě není 8. Tady je nejvíc 3. Jo, to vyskoumejte jenom 5%. V podstatě čekáme teďka jenom na výzkumy asi. Tak. Já si vezmu Growth Speed. Rychleji se nám budou růst populace, rychle zalidníme planety. Super, super, super. Tak, máme peněz dost. Co s penězba? Hele, to je ten, to anomály, co jsme dělali. What we had assumed was an abnormally small gas giant is fact not. Co jsme si mysleli, že je abnormálně malý plynový obr, tak ve skutečnosti není. Nebo ve skutečnosti tomu tak není. Je pod tím prachem v atmosféře normální planeta, pustina, ale planeta. To trošku ztraptilo astronomickou komunitu na Zemi. A Gaspar Romero získává 200 zkušeností, výborně. A získal trade. Doufám, že získal zase nějaký skvělý trade. Materiál, plus 15% research speed materiál, no to je skvělý, ale... to je ti k ničemu. Hele, vyskoumej to 10%. To je hlasatel tohle. Asteroid Fauna 3. Nebudem překládat zbytečně. Mi neříkej, že tady nejsou žádný planety. Mě začíná lehce krkat, ale... Hele, přehlídl jsem. Můžeme upgradeovat. Až teďka vlastně můžeme upgradeovat. Nebo předtím už jsme mohli, tady jsme postavili ten bio vlastně. Co si tedy upgradeneme? Assist Research by byl fajn, ale já teďka nemůžu stejně obětovat žádného vědce, který prozkoumává systémy, takže to ne. Basic Combat Rolls se bude hodit pro naše jednotky, ale... To teďka asi taky ne. Colony Development Speed. Kdybych měl nějakou kolonii, kde bych mohl developmentovat, tak bych to developmentnul tohle, ale nemám, tak asi ne. A vylepšený deflektory. Vylepšíme štíty našim lodičkám. Tak jo, a tady můžeme... Ole! Ocean World a Tomb World, ten nový. Ocean my můžeme, ne? My máme 60% na tom, myslím, že, co? Jak jsme na tom z Ocean World? Kde to vidím? Kde to je? Já nevím. Vždycky zapomenu, kde se na to kouká, ale myslím, že jo, ale je to malý 15 políček, to je takový... Tady je docela dost planet v té soustavě. A červí díra ještě. Začíná mi dojem, že ty červí díry budou poměrně zásadním prvkem v téhle hře. No dobře, postavíme tady, co postavíme. Chtělo by to upgradenouti nějaký ten... Hele, počkej, farmu. Tak. Když si dělá nová populace tady, jasně, dobře. Tak. A bum. Tak. Výborně. Tady už to bude za chvilku. Ale já jsem říkal, že ti dám. Co? Že ti dám jinam, protože jídlo...
jídlo vlastně budeme mít zajištěný od někoho jiného, nebo z jiných planet zatím. Takže ti dáme semhlec na minerály. Tak. Dobře, tady. Dobře. Jakou planetu bych tady bral? Máme něco zajímavého, ať to stojí za to, to osídlení. Protože tohle teda stojí za prd, to osídlení tady. Vyzkoumej to. Planet tady je dost, ale evidentně žádná není obyvatelná. Jasně. Výborně. A my si tady vezmeme flak batery. To je P-slot. A ten ještě tak nějak nemáme. To je na nějakých lepších lodích. Mineral processing plant, nebyla rafinery. To je unlock starbase buildy. Okay. No ale musí být ta starbase v nebule, to znamená tady v podstatě, že jo, to je nebula v podstatě, ne, není to nebula? My jako tady neuvidíme, když je to neobjevený, ale to by měla být jakože nebula, a to je dust clouds, nebule blok. Ha? Tady když postavíme, a to je na prd, když to postavíme tady, tady by to jsme to potřebovali. Protože odsaď a odsaď, že jo, jedou. Sakra. Roboty můžeme postavit. Dáme tohle. Jo, Ocean World je 60%. A je, začíná se rozhodovat o novém generálním řediteli. Každých 20 let jako oligarchie měníme toho. Tak. Volby jsou, probíhají volby. Vyber kandidáta, kterého podpoříš. Anebo utrať influence k zachování současného vládce na další období. Kolik to stojí influence? 200? Tývo, tak to nevím. Pokud se nějak nezapojíme, tak bude vybrán náhodný kandidát. Tak Gaspar Romero nám vede tohle, že jo? Člověk se tady nepíše vůdce. Těch... těch frakcí. Nepíše se tady, že ne? Ne. My můžeme doporučit zase George Millera, on přidává 10% za energy kredity a stavby stojí minus 10%, tenhle ten minus 25%, constructor build cost, mining station build cost, edict cost. Jediný, tenhle vypadá zajímavě, ale my podpoříme. Jo takhle, počkej, tak to je... Tady to zmatečně napsaný, no to je stejně, jak to bývalo, ale tady to zmatečně napsaný, že já můžu vybrat kandidáta, kterého podpořím, což jsem jakože udělal, jo, a teď co mám zmáčknout? Tohle je, abych se jako zdržel hlasování, a tohle je zvolit, ale utratím 200 influence za to, že bude jako zvolen. Tohle v podstatě jakoby, že mu zajistí tu volbu. Jo, můžeš vybrat, aby si zajistil, že tento kandidát se stane novým vládcem. Takže jako když... Double click nic. Tak to asi jenom takhle označíme. Jenom takhle označíme asi. Tak jo. To bude asi stačit, ale... Maj... What the hell? Oh no, oni zvolili někoho jiného. Ale mají to? Mají, to je právě protože oni mají tam napsaný
takový protichůdný informace. Tak, novým vládcem byl zvolen ředitel generál Mosemo Cane Ngige, super, a do roku 2240, paráda. Tak, což nám sebralo tohle vědátora našeho, to je bomba, takže si musíme vyrekrutovat novýho, což je ještě lepší, Anomaly Research Speed. Já mám náhodou tohodle, ale ten zkoumá, ale pak mám tohodle, Shivu, a ten surveyuje. Ten je ideální kandidát na tuhle pozici. Tím pádem ovšem naše loď je bez vůdce. Takže ji přidělíme týpka, který má Anomaly Research Speed 35%. Tak, výborně. No, jasně, vyzkoumej to. Tak, jasně. Takže, stavba shipyardů bude o 10% levnější, údržba lodí o 5% levnější a rychlost stavby shipyardů nebo loděnic je prostě o 20% rychlejší. OK. To jsme finishnuli, tady můžeme upgradeovat zase energy kredity, protože ten 10% nárůst, který jsme měli od Millera, po něj jsme přišli právě. Takže to asi takhle upgradeneme, potřebujeme upgradeovat i jídlo, takže takhle. Tady taky potřebujeme upgradeovat, takže takhle. Tady je populace, tady je populace za chvilku. Takže takhle, tady můžeme ten modbul, ale to na to teďka kašlu. Jak jsem říkal minule. Tak co tady? Ale nový projekt. Tohle. Potřebujeme vědce, který má skill 3. A my tam máme 4, takže to tam můžeme poslat. My jsme žádný neobjevili. A ještě jeden z 8 zbývá, dobrý. Tak, ty pojď sem, tak. Výzkum dokončen. Genová klinika. 2 society, 1 unity. Growth speed plus 10%. Ale... Naval capacity plus 30. Ale to už je pokročilý hodně. Co to je? Colonial centralization. Planetární hlavní město. Plus 2 output. To je dobrý, ale to chci. Fleet command limit 20. Může mít flotila command limit? Takže my máme naval capacity limit a fleet command limit. Jo. To bude zajímavý. 69 měsíců, to bude dlouhý. Tak. Ale planeta. Alpine. To je nám na prd. Jasně. Výborně. Co to dělá vůbec? A shipyard build speed, takže rychlost stavění shipyard, loděnic od 33% a rychlost palby o 15% v rámci mých hranic, takže to je taková obrana. Tak, a my si musíme vybrat perk. Survey completed. Ale 400. To je za těch 8 planet. 435 society, co nám hejbne trošku s tím výzkumem. Schválně. Wow! Jo, to bylo ono. Tak, a tady si vybíráme tohle.
To je od, já nevím, od kdy to je tam přidaný, od nějakého DLCčka, jestli od Utopie nebo od čeho. A je to takový zase miliarda věcí, ze kterých můžete vybírat, teď vyberte tu správnou. Jestliže něco nemám hrát na podobných hrách od Paradoxu, tak je tohle 100. Nebo i Civilizace. Vy prostě vybíráte milion věcí a pokud fakt v té hře nemáte nahrány stovky a stovky hodin, nebo desítky spíš klidně, nějak souvisle, ne, rozdělený po několik let, tak je to vždycky takový jako na prd. Hele, půjdeme čistě po praktických hlediscích. Takže, Starbase Influence Cost minus 20%, to je dobrý, to nám pomůže se rozšířit. Snižuje to cenu těch Starbase o 20% a Claim Influence 20%, takže nároková influence, nebo cena nároku. Research Speed o 10%, OK. Měsíční Unity o 10%, Ethics Attraction plus 50%, to se mi nějak to mě nějak nebere. Cena o vyčištění těch bloků na planetách o minus 33%. Increase the size of a planet by 1 to 3 tiles with small planet gaining more tiles. Oh, OK. A pomůže nám to odemknout planetární edikt, který nám umožní permanentně zvýšit velikost planety o 1 až 3 políčka. Což nám umožní s menšími planetami získat více místa nebo více políček. Můžeme to udělat pouze jednou na každé planetě a nemůže to být použito na planetách, které mají maximální počet políček, tedy 25 políček. To je docela zajímavý. Oh, Core Sector Systems. Takže my máme tohle, to jsou tři systémy. Jak jsme se minule bavili, my vlastnoručně můžeme ovládat pouze tři planety. Jakmile bychom teďka chtěli čtvrtou, musíme vytvořit takzvaný sektor, do toho zařídit nějaký planety, ty se budou ovládat automaticky, nebo respektive počítač, respektive guvernér, který tam bude dosazen námi. A už nad tím nemáme takový detailní dohled. Jo? My můžeme říkat, stavte spíš ekonomiku, stavte spíš vojenské věci, ale prostě nemůžeme, ale chci tuhle budu. No a tohle nám umožňuje navýšit to množství těch systémů, jakoby těch hlavních systémů na 5. Nebo plus 5, takže na 8. OK, to je zajímavý, protože já nerad ty sektory. Trvání ediktů nebo těch vyhlášek to zvýší o 100%. My teďka máme ten grant na tu vědu, to trvá 10 let, takže by to trvalo 20 let. A výzkum subjektu stojí minus 50% influence. Takže, mně se líbí tohle kvůli rozšiřování, tohle kvůli vědě. Tohle je zajímavý. To je všechno. To je otázka, co vybereme. Research speed 10%, no, to je hezké. A to je tak jako všechno, jo, že 10% na zdar bazar. Tohle nám umožní prostě se rychleji rozšiřovat do těch systémů. Bude to levnější na tu influence. O 20%. To je slušný. Jdem na to. Yes. Yes. Tak, co dál? Ty už si rozkoumal? Tak pojď sem. Tak, co dál? Co dál? Hele, dál asi? To je tohle, ne? Ne. To je něco novýho. Na to se podíváme... Ale to chci. To je za chvilku. Na to se podíváme příště, ale... Na tyhle ty... Zvedneme minerály? Jídlo nám furt tak nějak jako úplně
No tady se nám to zvedne, to je dobrý. Co potřebujeme zvednout? Engineering. Máme engineering facility a přidáme tohle. Tak. Zaměstnáme construction ship a vyšleme ji do nějakého systému. Protože já si myslím, že tady promarňujeme zásadní takovou asi příležitost a to ono budování těch outpostů není v podstatě ničím omezeno, kromě teda ceny toho influence, že? Proč tedy nebudovat outposty? To je zajímavý. Jdeme budovat outposty, zabírat systémy a příštím kole rozšíříme naši republiku. Modified green following energy credits plus 5%, hele, plus 2, super, paráda, co to je? This is call from a ship. Signál byl, který jsme zachytili, byl nouzový signál nebo nouzové volání lodi na orbitu okolo Jurusu 5A. Nebyly tam žádné tepelné známky a zdá se, že jim tak jako pluje vesmírem bezcílně. Nechává se unášet. Je připraven speciální projekt, který může zjistit, co se stalo s posádkou. Takže buď to na to nemáme čas a nic se nestane, anebo na to máme čas, uděláme to a možná přijdeme o vědeckou loď, možná získáme nějakou zajímavou technologii. Uděláme to. Jasně, zkoumej. Jo, potřebujeme zase lepšího vědce. To budeme muset všechno dělat příště, hele. Budeme muset dělat všechno příště, protože teď už na to nezbývá čas. A já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.